Máš oheň? Jo. Tak co je dobrý, jo? No dobrý, ale chtělo by to vylepšit. Jak? Poctivej byt v náchodě. V náchodě? No. To se můžu pokusit. Jak? Ale to je taková... Cože? Taková stará záležitost. Kam vádíš? Sůla. Co tu děláš? To už tě pustili. Zavřít můžou, pustit musí. Co děláš v náchodě? Třeba jsem přijel za tebou. To víš. Srdce stůně. Hele, jestli už zase v něčem jedeš... Tady ti to nebudu vysvětlovat. Poslouchej. Je v tomhle velkoměstě nějaký kafáč. Říká, že tady máš královskou garsonku? To se mi zdá trošku luxus pro jednu holku. Asi si k tobě přestěhuje jeden kufr. Za chvilinku s kámošem nakládáme a palášíme do Prahy, ale u tebe si udělám perfektní oddycháč. Jak budu z lidí moc plbanej, tak to vypřikluš. Ani se nezeptáš, co tomu říkám já? Momentálně tě potkalo štěstí, tak se k němu neobracej zády. Jenomže já už o to tvoje štěstí nestojím. Už jednou jsem na tebe málem doplatila. Ale ty naše naivko. Já jsem na tu tvou povídavost doplatil v podstatě daleko víc. A taky ti to nevyčítám. Mám tě zkrátka pořád ještě rád. Tak hele. Jestli mi nedáš pokoj, tak na to doplatíš zas. Myslím, že všichni jsme u policajtu nějak na tapetě. Vrátí kvartýr zhodu nohama a jsme v pytli. Potřebujeme ty věci z Polska vždycky na pár dnů schovat v náchodě, pochop to. Já jo, ale ona moc ne. Abych to řekl docela přesně, tak jsem ho normálně vyběhl. Teďka si jedná o velký balí. Víš, co ten Němec za ten obraz nabízí? To jsi mi říkal. Tak co mám s tou buchtou udělat? Zapracuj na city, vole. Kde pak se tu berete? Hledám Karla. Jo, Karlíka. A co tak najednou? To je už víc než rok, co? Já jenom... No jo. Vy jenom, že jo? On je v celnické škole. Můžu vás někam přesunout, krásko? Za manželkou, strejdo.
Tak co se děje, už tady čekám půl hodiny. No jo, když vy si taky přijdete zrovna, když je slavnostní závěr školy. Vybrali jste si povolání, které na vás bude klást nároky nejen z odborného hlediska, ale zejména po stránce morální a politické. Všichni jste prošli krátkou praxí na celních odbočkách. Tato škola vám dala nezbytný teoretický základ, ale jenom základ. A jak dokážete to, co jste se zde naučili, důsledně uplatňovat ve službě, to už je ve vašich rukách. A já vám přeju jménem vedení školy i jménem svým mnoho štěstí a úspěchu ve službě i v osobním životě. Kamaráde, teď se lehnu na týden ke starý. Budeš jí vykládat celní zákon. Komu budeš vykládat ten zákon ty? Hledala tě tu nějaká kočka, Karle. Kde? Neboj se, ona už odešla. Jak vypadala? No teda, kamaráde, pitel. Jinak čistokrevnej průďas. Jak se jmenoval, nevíš? A to už jsem nějak zapomněl. Ale zkazuje ti, že si máš trhnout noho. Jolana Nováková. A víš, že jo? Karlík se nějak zpozdil, co? On asi autobus má zpoždění, víš? Každej to sem, Karle, já se na tebe nemůžu dívat. Ty nemáš pořádný grif. Prosím. Hodiny to nejsou, žebřiňák. No, to jsi dělal objev, Poldo. Já nic objevit nemůžu. Na to nejsem dost sečtělej. Ale všimnout něčeho, to si můžu. To jo. A proto si myslím, že Karlík na ní určitě ještě nezapomněl. Na koho? Tak. A budou šlapat. A když kolem tebe šlapou hodiny, tak si myslí, že je všecko v pořádku a že se nic nenadálýho nemůže stát. To mě neříkej, že Karlík na tu holku z té zlodějské party pořád ještě nezapomněl. No, že se dostala do téhle společnosti není nic potěšujícího, ale co my dva o tom vlastně víme, Karle? Nic. No, já vím, že holka se pro mýho vnuka prostě nehodí, no. A kdo pak vůbec ví, kdo je pro koho dobrý a kdo ne? Víš to ty, Karle, nevíš? Já myslím, že máme zbytečné starosti, víš? Karlík byl teď rok na tom školení, holka se potulovala, Bůh ví kde. Já si myslím, že mezi nima to všechno už dávno skončilo. No, mohl bys mít pravdu, Karle, kdyby nebylo toho, že docela nedávno Jolanka Nováková tady byla a scháněla se po Karlíkové adrese ve škole. No, Poldo. No, jestli si tu adresu dal, tak mej očích seš kupíř. Tak počkej, počkej, já znám jenom jednoho kuplíře, to byl konský hadlíř Berka, s tím mě srovnávat nebudeš. Když se nepřestaneš plíst do záležitosti mýho vnuka, tak to teda budu. To nebudeš, povídám. Jaďo! Ahoj! Je. Nazdar, abych se oslovíte, Karlík se vám vrátil, ahoj. No, podívej se na něj s Berčkou. Jako Jelimánek a jako nádoba celnický moudrosti se vracím, ahoj, jedo. Vítám tě, kluku. Kde je babička? Ještě na národní výbor, ale bude tady v cukuletu. No, co? Tak hlavně. Jak ti dopadly zkoušky? Dědo, nechci se chlubit, ale podívej se sám. Podívejte se. Na to jsem velmi netrpělivý. Podívej těch předmětů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No to je nějakých předmětů. Výborná, výborná. Výborná, výborná. A s vyznamenáním, to je tady napsaný. A štempel, no tak kluku, gratuluju ti. Děkuju, dědo. No tak já půjdu. Moment, já bych měl takový dotaz. Víte, ve škole mě hledala ta Jolanka Nováková, tak... Co pak? Něco se stalo? Tvýho dědu tahle slečna přivádí do střečkovatýho stavu. Koukej, Poldo, co je tobě do toho? Co pak, dědo? Ona ti něco udělala? No to pak ona toho udělala ještě málo? Já se ti divím. Řeknu ti prostě, že tato ženská práh mýho domu tady nepřekročí. Jo, to ne. No jo, tak když je to teda tak a ona se nesmí, tak bude taky spravedlivý, aby se tady Karlík dozvěděl, že se teď přestěhovala do Náchoda a že bydlí v Zámečnický ulici číslo 90. No to jsi teda ukázal, Poldo. Ukázali jsme se oba.
neviděli? Chtěl jsem tě jenom vidět. Zase se někdy zastavím, no? Takže jsi nám v té škole ostudu neudělal. Co? Prosím? Jo, já tam hned přijdu. Co jsem to chtěl? Poslyš, mám pro tebe návrh. Na celní odbočce v Železné Rudě mají spoustu nemocných. Co kdyby jsi jim tam šel tak na 14 dnů píchnout? Proč ne? No, až se vrátíš, tak dostaneš psa. Mikeš jde do důchodu, tak to za něho musí někdo převzít. Je, já psa? To snad ne, soudruvedoucí, teď já si se psama vůbec nerozumím. To nevadí, Bimbo je inteligentní zvíře a tebe Mikeš zacvičí. No dobře, no. Ale nerad tedy. No když nerad, tak to budeš dělat dobře. Když myslíte? Prosím. Můžu dál? Dobrý den. Dobrý den. Tak vás vítám ze školy. Ještě vám kradou draci princezny? No moment. Snad jste nepřišla proto, abyste se tady bavili o pohádkách. To já bych strašně rád věděl, jak to dopadlo s tou Novákovou. S Jolanou? Souzená nebyla. Krátký čas sice byla ve vyšetřovací vazbě, ale odsouzená nebyla. Ti ostatní z té party samozřejmě ano. Soudruvedoucí, promiňte. Co pak? Když jste říkal, že mám nastoupit do toho... Do té Železné Rudy? No. No hned. Jo, hned. A nešlo by to pozejtří? A proč až pozejtří? Já bych měl takovou dost neodkladnou soukromou věc. Jsme se neviděli, tak snad. To mám padnout domdlop, nebo co? Klidně si pošleš telegram, čekej, přijet. Jsi přece byla za mnou ve škole. Byla jsem za tebou jen jednou. Ani jsi se neráčil obtěžit. No, ale... To já ti vysvětlím, ale... Pojďme někam. Se nám tady budou lidi smát, jak tady. Jestli se někomu budou smát, tak já to určitě nevím. Já jsem myslel, že už mě nechceš ani vidět. Proto jsi mi za celý rok ani jednou nenapsal. Jsi mě přece hledala ve škole. Tak jsi měla nějaký důvod, ne? To jo. Jsem měla. Ale asi úplně jiný, než ty si myslíš. Jaký? Ty jsi tak krásně natvrdlej. Princezno. Prosím tě, neříkej mi zase princezno. Tak jak si přeješ? Jolano, no. Jsem se tě chtěl zeptat, jestli se pořád cítíš ještě sametově. Ale jo, to jo.
A hlavně těch 10 dní v base jsem se cítila opravdu sametově. Prosím tě, ty jsi tenkrát věděl, že od té bandy utíkám. Že s nima nechci mít vůbec nic společného. I na toho Němce jsem tě upozornila přece já. Jenomže pan celník se vyznamenal. Ani slovo si za mě neztratil. Ale to já jsem netušil, já... Tyk... Tě přece pustili. Ale jistě, že mě pustili. Pustili, když se dověděli, že jsem mluvila pravdu. A ne proto, že ty by ses mě zastal. Ale... To já jsem opravdu nevěděl, já jsem to... Víš, co jsem si myslel? Já jsem si myslel, že jsi mi neřekla všechno, no. Někdo ti mě na ten svět přimaloval, pak mě vygumoval. Tobě to bylo úplně jedno. Ne, to... To nebylo, já... To nebylo tak jednoduchý. Opravdu, věř mi. Abych... Co? Tak. Zase za mnou přijeď, až mě přejde stek. Ale to může taky trvat 20 let. Jo. Že vám to sluší víc, než to slušelo mě. Jak dlouho jste tady? 14 dní. 14 dní? Já jsem tu pár dní na záskok. Tak dávejte pozor, ať taky něco okoukáte. Dobrý den, Československá pasová kontrola. Vaše doklady, prosím. Prosím. Dobrý den, Československá celní a revizová kontrola. Děkuji. Vystupte si z vozu, prosím. Prosím? Vystupte si z vozu, ano? To jsou vaši ptáci? No co, vezu s sebou dva papoušky. Máte osvědčení od veterináře, že nejsou nakaženi žádnou nakažlivou chorobou? To jsem je dostal pro jednoho známého ve Spolkové republice. Žádný osvědčení nikomu nedal. To je chyba. To vám měl dát. Takhle vám je pustit nemůžu. No co mám teda dělat? To se musíte vrátit zpátky a u prvního veterináře si nechat potvrzení vystavit. To je jednoduchý. Zpátky? To myslíte vážně? No dobře, no tak pár marek ještě mám. Tak to zkusím. Ale pás, ne? Moment. Pás, prosím. Ten pán se ještě vrátí. Mám to otočit, nebo? Takhle si to oběťte, ano? Předpisu si snad do hlavy nikdy nenacpu. I na papoušky je předpis. To všechno ve škole zvládnete. No to se nesmějte, ten předpis je náhodou velmi důležitý. Takový jeden nakažený papoušek, ten může zlikvidovat všechny papoušky v republice. I ty mluvící. Hledajte, nedělejte si legrácky, jo. Dobrý den, Československá pasová. Prosím, vaše doklady.
Dobrý den, Československá celní a devizová kontrola. Děkuji. Vystupte si z vozu, prosím. Dáma taky, ano? Tak prosím, můžete začít. Buďte tak laskav, otevřete mě motor, ano? Tak prosím, je to v pořádku. Můžete pokračovat. No tak vidíte, nic na tom není. To je jak u blbejch. Prosím? Němci teď po mě chtějí potvrzení od českého veterináře. No jak to? My přece před chvílí vás klidně pustili. No pustili, oni říkají, když cestuju s papouškem jako ven, že osvědčení nepotřebuji, ale když cestuju tam jako do Spolkové republiky, takže musí mi to tež lejstro, co po mně chcete vy. Ale to je nesmysl, tady jste přece strávil pár minut a za těch pár minut my tři jsme ty papoušky nakazit nemohli. Prosím vás, pár minut nebo pár let, povídají, to je úplně jedno, jednou cestujete s papouškem, tak potvrzení nebo to osvědčení, jak se tomu říká, potřebujete a basta. No řekněte sám, není to jak u blbejch. Vyjadřujte se slušně, ano. Naše předpisy jsou správný. Jo, to oni o svých tvrdí taky. No ale přece je vezete odtamtud, tak jsou to jejich ptáci, prosím ne? Vás, nechtěl byste jim to laskavě vysvětlit? To nemůžu. No, nemůžete a pustit bez osvědčení mě taky nemůžete, že? Vás pustím, ale papoušky pustit nemůžu. Nemůžete? To nemůžu. Fajn. No, a teď si je můžete rozdělit, bez osvědčení. Přijel jsem tentokrát bez banánu. Proč se pořád vracíš k něčemu, co už je dávno pryč? Ničemu se nevracím, Jolano. O co ti teda jde? Po té doby, co jsem vylez z díry. Tak ode mě všichni dali ruce pryč. I tvoje bejvalá parta? Ta mě už nezajímá. Víš, je těch 14 měsíců cizeného vzduchu pro celý život docela stačí. Říkáš to dost procítěně. Proč myslíš, že by se držel na nákladě, jako kdybych to nemyslel vážně? Tak co chceš? Plat sama tě vidět. Nic víc. Dobrý den, Československá pasová kontrola. Vaše dobrý doklady, den, prosím. Dobrý den, okamžik. Prosím. Tak, konečně, zase doma. To jste si tam dlouho nepobyl. Mně to stačí. Dobrý den, Československá celní a devizová kontrola. Otevřete mě zavazadlový prostor, ano? Prosím. Dobrý den, Československá kontrola. Máte tady práci, pojďte. Motor, buďte tak laskav, ano? Ano, prosím. Máte osvědčení o technickém průkazu? Já tady. Prosím.
Ten hus je 5 let starý? Skoro 6, jenže to člověk nesmí šetřit ručičky, rozumíte? Kde máte číslo motoru? Tady. Momentík, ano? Prosím. Vašku? Něco se vám nezdá? Jenom klid. Prosím. Dobrý, co? Prosím. Ne, děkuju. Tak lituji, ale ty doklady jsou padělaný. Co? Pro, kdo by je... A dost naivně. Kdo by je padělal, prosím vás, no dovolte, padělaný, jak to? Co? Pojďte, ale to není dražší. To jsou způsoby. Opice by ho pro krásu vyhodili z hnízda a dělá důležitý. To si nemyslíte, že si to tak nechám, rozumíte tomu? Slyšte, člověče, neurážejte, ano. Já si to ještě uvidíte. Já si to budu stěžovat. Vy jste mu to ale dal. Prosím vás, co bych mu dával? Se na něj podívám a hned vidím, ne? Vzhledem k tomu, že tyhle ty případy pašování aut nám ve škole tloukly do hlavy od rána do večera. Či je to telegram? Ježišmarja, váš, já jsem na to úplně zapomněla. Dneška za týden tady na něho budeš čekat. Jasný? Jak dlouho? Na minutu to neodhadne, ale na hodinu určitě. Mezi jednou a druhou. Poznáte podle té kabely, kterou jsem ti dal. On bude mít taky takovou. Kabely si vyměníte, potom přehodíš ten obraz do kufru a počkáš u Jolany, dokud si obraz nevyzvednu. Jasný? A teď za ní běž. Musíš si na tebe na ten kufr trošku zvyknout. Jasný. Za mnou pořád lezeš. Budu tady pár dnů popojíždět. Můžu si u tebe nechat kufr? Zase na mě něco hraješ? Co v něm máš? Tak se podívej. Proč ho nevozíš sebou? Jezdím ve špinavém nákladňáku a ne v nablízkaném ševráku. Můžu si u tebe umýt ruce? A nemyslíš si, že tě tady nechám přespat? Ty někoho máš? Jo. Ale do toho tobě nic není. Dobrý den. Jej, dobrý den. Ahoj, Mozarte. Jak se tady vedete? Odkud se znáte? A než jsem odešel do vyhledávací služby, tak jsme spolu sloužili Řenskovi. Co dělá saxík? Copak o to, teď budu mít jiný starosti. Král mě přidělil bimba. No vidíš, už je z tebe odborník na zvířata. Tady jsi začal s papouškama. Ale psi zas neumějí lítat, co? Jenomže soudruh Hradila, který taky odhalil případ pašeráka s novejma vozama, víš, tak nejenom papoušci. Já vím, jenomže to máš tak. To, že odhalil nějakýho pašeráka, to se za pár dní zapomene, ale jeho historka s papouškama vejde do celnických legend. Zvlášť, když tomu trošku pomůžeš, víš.
Já jsem vám chtěl říct, že mě nastoupí zítra dva lidi, takže se můžete klidně vrátit do Hořenska. No, děkuju. Ne, já děkuju za spolupráci. Ještě se uvidíme. Tak se měj, Mozarte. Jo, a ty drogy? O nebe na leko, wow. To musíte říct Bimbovi. Proč Bimbovi? Ty ho budeš vodit. Ale ne? nezdržuj, padej. Já mám před sebou dlouhou cestu, jedu tak do Náchoda. Do Náchoda? No. Teď? No teď, no. Tam bych taky potřeboval. Jo. No co ty máš v Náchodě, co? A co? Je ženská, vy? Jste strašnej, co? Když vám řeknu, že ne, tak mě nebudete věřit. Když vám řeknu, že jo, tak se budete vyptávat. A co to je, jaká to je? A co to je, jaká to je? Jste hrozně zvědavý. No ta, co nás tehdy přivedla na stopu toho pašeráka se zlatýma mincema. Tak to bych rád poznal. Tak tady bydlí. Je fajn. Se mě snad jenom zdá. Co? Ahoj. Co tady dělal? Počkej. Chtěl bys mě nejdřív představit? Vokáč, kolega. Dobrý den. Dobrý den. Ptám se tě, co tady dělal? Kdo? No ten frajírek s tou adidaskou. Odtaď odcházel teďko na nádraží, mě chtěl rozbít hubu. Helen, a nechtěl bys si takhle trhnout nohou? No to bych teda nechtěl. Mě by náramně zajímalo, co spolu tedy... Co? Co? Co například teď pašujete? To by mě zajímalo. Jo tak. Tak ty jsi se přišel předvádět před panem kolegou, co? No to jsem teda nepřišel, to jo, do toho netahej, víš. Co pašujeme? Počkej. Já ti ukážu, co pašujeme. Tady se můžeš podívat, ty placatej detektive. Tak se podívej. Ne? Tak já ti to ukážu. Tohle, tady, koňskou imitaci. Tohle to pašujeme z Prahy do Náchoda a zpátky. Stačí ti to? Jsi spokojenej? No tak, já bych šel na sklenu. A zmiz? Jeho jsem vyhodila kvůli tobě a tebe zase vyhazuju kvůli sobě. Ale no, Jolana... Padej! Jsem, ale padej, pocať! Že mi chlap prostě... Já už jsem se bál, že máš normální známost, Mozarte. Tak ale... pojď. Co jsem mohl, to jsem tě naučil. A že se bojíš psů, to ví jedině Bimbo, tak ho zbytečně nepopouzej. Tu máš, je tvůj. Pojď sem, Bimbo. No tak. Pojď se ke mně, pojď. Šumpe. A dodržuj přesně čas ke žrádlu, víš, jak je to důležitý. Bimbo, no tak se na mě podívej. Já mám pořád pocit, že mě ten pes nebere vážně. To nemáš jenom pocit, to je fakt. Psa totiž na rozdíl od lidí ničím neukecáš. Bimbo, zastrž ten bajzák. Bimbásku, cukr, to zdaný. No, jo. Klidu, kam ho vlečeš? Já ho nevleču. Taky se neptám vás, ale Bimba. Bimbo, co to děláš? No tak chovej se slušně.
Bimbo, pust! Bimbo, pojď sem. Podnej, pojď sem. Tak půjdete na chvíli s náma. No prosím, račte. To vidíte. Co vy na to? Buďte tak laskav. No prosím. Dovolíte? Hašiš, že? Bimbo. Bimbo. Ty kluku můj. Ty kluku můj. Tak Poldo, slyšíš? No tak. Čověče, co je s tebou? Děláš, jako když mě nevidíš. Samo sebou, že tě vidím, ale když se hádáme, jednou si mi řekl, že jsem kuplíř. A děte takové hlouposti. Hezký den, co? Hezký den, hezký. Já mám jiný starosti, víš. S Karlikem naším, s vnukem. Vnuk se mě nelíbí. Sedí doma jako pecka, nepromluví. Kale s člověkem. S Karlikem je nějaký jiný. Jestli nejsi třeba jiný ty, Karle. Hlouposti. Žádný hlouposti. Vem si příkladně tu záležitost s Jolanou Novákovou. Ty dobře víš, že Kadlík jí má už dlouho plnou hlavu. Ty jsi s ním dřív v tomhle punktu rozuměl, dokonce jsi jim tak trochu pomáhal. A najednou, jako když do tebe vědou čmelíci a útru. Tak kdo se teda změnil? No ty, Kadle. A to už dobře víš, že to žádná zlodějka nebyla a není. A tak ti řeknu, hoku, že stejně se mě ta holka nelíbí. To si myslíš ty, Karlík je jinýho názoru. Hele, ale já si myslím, že tvůj vnuk není smutný proto, že seš proti tomu ty. A proč teda? Asi ho už nechce Jolana. Prosím tě. Už to tak vypadá, Karle. To si vážně myslíš, že ta zmatkářská holka je snad názoru, že náš Karlík pro ní není dost dobrý? Tak to počkej teda. Pak to vemu do ruky sám. Já. A jinak. Jak? To uvidíš. Nevím, co jsi prvíte měs. Nikdy nedělá. Co to může být, že to nejede? Pojďte to mrknout. Já bych do toho kopnul. Co se no. Pro Krista, pána, ty jsi ten motor neměl dobrý 10 let, víš, tu se zase zmatlám. Ale. Nejsem kleště. Kleště, jo. A tu zadru. Kleště, jo?
Tady ti teče benzín, nebo co? Co to? Benzín, že ti teče, dělej sakra s tím. Uvolněný matky, všecko. Šerta starýho. A kladivo, máš kladivo? No prosím tě, tak to tady můžeš říct hned. Honíš na... Co pak se dělá při opravě vozu? Nekybicuje se. No stovka nám snad taky něco ukládá, ne? Hele, Karle, jo. Máš tam klíč, 14? Dejte mě řidičský průkaz. Cože? No pardon. Já a proč? Stojíte na místě, kde to vyhláška výslovně zakazuje. Já stojím tam, kam to dojelo, ono to dá, nejelo. No, tak snad máme taky nějaký trojúhelník, ne? Ale ten řidičský průkaz. Ten já nemám. Ty, jak to? A to jezdíte jen tak? Já ho vůbec nemám. Ale co bych do toho nemluvil? Já jsem řidič, on mi ho jen spravuje, ten automobil. Ty si toho, do tohohle... Tak mi ukažte vy doklad. To si nevšimej, ze všeho. Tady máš ještě ten klíč. My totiž máme takový řízení, víte, který nesnese odkladu a strašně spěcháme, aby nám to... Tady stojí za uvážení a za pozornost, že taky za celý léta to nemám píchnutý. Proto... Crucifix. No? Vy nemáte trojúhelník? Jo, jaký trojúhelník? No tak, to uděláme za 50, jo? Ale no ne, tak to by snad bylo moc, no. Udělejme to za 20. Nesmlouvejte se mnou, nebo to bude dražší. Tak nedá si říct, no podívej. Ne, tak na to, no. Tak co, pojede to, co myslíš? Podeš to. Jo. Podeš to. A zkus to nastartovat. Jo. Jo. Možná, že to chytne. Nestartuj. No počkej. To není tak jednoduchý, čověč. Málo plynu. Co pořád blbneš, prosím tě? Dělám ti něco? Přijedu, zastavím se u tebe na 5 minut, nechám si tady kufra za 7. Kdo je to? Nevím. Dobrý den, přeju. Promiňte, jo, to bude asi omyl, víte. Víte ti, že... Dobrý den. Jo, tak se tomu. Jo, co je? Jo, oni jsou na pokračování. No, vidíš. Jak se máte, Jolanko? Jak by se měl žít, vidíš? Děkuju. No. Tak moment, pánové. Co jste zač? Co vám je? U pana Janáka jsem bydlela. Nějaký čas. Tak ty jsi u něj bydlela. A dokonce nějaký čas? No, to je na svůj věk pěkný čiperka. Nech toho, prosím. Ale ty srandičky vám nějak moc vycházejí, Marej, co? Mezí vás to? No, ona z vás jde hrůza, to je teda fakt. Be, prosím tě, nech toho, Poldok. Kvůli tomu jsme sem přece nepřišli, že jo? Tady jde o jiný věci. Někdo má z vostu vykavat, no. Tak pozor. Tady chcete někoho urážet? To zbyt, tak byste taky mohli vyletět oknem. Moment, moment. Moment. Vy jste tady doma? Žádný doma. Nemá tady vůbec co dělat. Jo, tak. No. Promiňte, ale on podal až do dnešního dne se vždycky prál jenom v hospodě. Já nevím, co ho to tak najednou vzal.
Vojdo, člověče, já se ti divím. To se Karikovi vylepšil. Chlapa neznáš a uvážíš mu facku jako dům. Kolik nám to byl? Já jsem taky neznal dvakrát slušnej. Ale ovládnout si smoh. To teda moh. Ale já si vlastně představoval, že tu facku dávám tobě. Poznáš, kdybys nebyl takový mezek tvrdohlavej, tak jo, ona už dávno mohla být u nás a bylo to. Počkej, nemáš mé klíče? Kdybych je sebral. Aha, já už ho mám, jo. A teď vážně. Co ty o tom klukovi soudíš? Kde to byl? Ti povídám, chuligán to byl. Hele, ale Karlíkovi ani mouk, poněvadž věci se často vytřívějí. Docela jináč, než se zdají. Dělej. Dá takový dědek z ničeho nic facku, no to tě přece uzemní. Víš co? No. Tak se mají věci vyvíjet. Pust mě! Nesahuj na mě a vypadni a už se sem nikdy nevracej! No jo. Blbost je taky součást charakteru. Vypadni. Vypadni, ti říkám! Vajfouk. Dva vajfuky. No, to je... Rozdělejte to. Proč, prosím vás? Buďte tak laskavý. Rozšroubujte, víte to. Ale to je... Dáme to udělat sami? Tady. To bude stačit. Co je to? Ke kamionu to asi nepatří.
zavolejte soudru a vokáče do Prahy. Pojďte se mnou. Zavřete auto a pojďte taky. Lidí starý. Přiznal, že pochází z Loupeže. Byl ze státní galerie. Z nějakého polského zámku. To věc do Rakouska? Ne. Měl ho předat nějakému člověku tady v Náchodě. Komu? Prý ho neznám. Měl na něho čekat mezi jednou a druhou hodinou před kavárnou. A poznávací znamení? Sportovní brašna Adidas. On jí má u sebe taky. Jenže to nám přiznal ve 4 hodiny. Soudruzi z bezpečnosti tam hned jeli, tam samozřejmě už nikdo nebyl. Sportovní taška Adidas, to mě něco připomíná. Spojte mě s Hřenskem. Poslal vás Karel? No, jak se to veme? Mluvil jsem s ním asi před hodinou, telefonem. Pitomej kufr. No jo, no. Proč jste říkala Karlovi, že je placatej detektiv? Protože pořád někoho podezírá. A Roman přece už dávno... Roman Strnad je skutečně pašerák. Jak to? No. A Karel v tomhle případě vůbec placatej nebyl. Jenomže on žárlil. No, to asi taky. Přesně pro ten obraz. Že... Já bych... Vy byste ten kufr klidně schovávala a tvrdila, kde komu, že Roman v něm nemá nic jiného než trenérky a koninu. Zase vyslýchat. Proč? Nebo vám Roman skutečně něco řekl? Lhal mi. Vždycky mi jenom lhal. Jenomže mě budou kvůli tomu kufru. Ale nebudou, ne. Jste přece vy sama na ten kufr upozornila, ne?
Jak to? Koho? No přece mě. Asi bude pršet. Asi jo. Prý jste našel od něj kola za řídítka. Já nevím, člověče. Poldo, ty máš ze všeho jenom legraci. Tady byla poštačka. Tam nevleče kolo. Čekáš nějaký psaní? Tak já jdu dělat dříví. Tak jste se měli v Ústí. Kde? Žofinka říkala, že jste včera byli v Ústí. No jo, no, byli jsme v Ústí. Kde pak by jsme byli? Karliku, ty čekáš nějaký psaní z Náchoda, viď? Ale mluvíme přece o Ústí, co sem pleteš Náchod? Tak ty jsi byl včera v Ústí, že jo? A pak jsem nafackoval tomu portírovi v hotelu. A je, se ženskýma s tebou se nedá vůbec nic podnikat. Myslíš, že já vám vůbec nerozumím? Katolik radce. Jak pro koho, Poldo? Pro mě teda vůbec žádná. A čím víc o ty věci přemýšlím, tím větší mám na tu holku Nováčkovic, jak se jmenuje Stek. To ti teda řeknu. Co tam ten pásek u ní v noci by tě dělal? Tam dědo, počkej. Bez záhad a jasně. No tak teď máš slovo, Kadle. Co? Bimbo je z něj taky smutnej. No jo, v tomhle věku to může být jenom zaječí nemoc. Jedem! Chce hrát něco jiného. Všechno chce svý. Seš smutnej, hraju smutný písničky. Ačkoliv podle mýho Karlíku se věci mají docela jináč. Neměla se mě vůbec připomínat, už bych měl klid. Hele, nech mi říct můj náhled na věc. Poněvadž vím, co se patří, tak jsem samo sebou toho chuligána nemajznul bez optání. Chodila s ním dřív, chodí s ním zás. Proto jsem se Jolany nejdříve ptal, jestli k ní ten pásek patří. A když hlasitě řekla, že ne, tak teprve potom jsem ho majznul. A to je moc důležitý, Karlíku. Co je důležitý? To, co řekla, že k ní ten pásek nepatří. Proč ho nevyhodila? Mě jenom utěšujete. Vždyť láska je furt samý utěšování, Karlíčku. To nemám ze sebe, to je z jedné písničky. Sakra, my tu sedíme jak na funuse. Tak půjdu. No, co? Dobrý den. Československá celní a devizová kontrola. Celní prohlášení, prosím, děkuji.
Kde hradila? U vedoucího. Co tě tady nebaví? Nejde o práci, soudru vedoucí. No tak když nejde o práci, tak se o žádným přiloženým do železní rudy nebudeme bavit. Z toho psa neupadneš. S tím Romanem jsem měl pravdu. Jel v nějaký pašerácký partě. A já jsem ti někoho přivez. No, tak já jdu za králem.